Ahoj. Zdravím vás, naši domů. To byla voda. Ano, máme na sobě dlouhé rukávy. A lidé vlastně mají sněžníky, lyže. Všechno hrozná zima. Nekoupeme se nemůžeme, protože moře už není. Na moře je poněkud divoké. Ano. A ano, my sedíme v baru, nemáme nic co dělat. Máme každá jenom jedny kalhoty, které jsme si včera aktivně ustříhli, že máme vedro. Takže je nám zima veliká. Musíme si půjčovat od domácí. Já už piju i kafe. Jediný teplý, co můžu. Ale jinak je to tady super. Asi si koupím delfínka na krk. A plavali jsme s delfínama. Magda plavala s delfínama. A mají tady bílej ajvar, ale o tom až někdy příště.